Dobrý den, rádi byste bydleli v hezkém bytě za rozumné peníze. A právě stojím na vlakové zastávce v obci Zbuzany, odkud je to asi 15 minut na Smíchovské nádraží. Právě kousek odsud nabízím k pronájmu byt o dispozici 2KK, který byl právě dokončený a opravdu se povedl. Pojďte se na něj podívat. Pěšky je to od vlakové i autobusové zastávky zhruba 5 minut. A pro řidiče je to také v pohodě, plus parkování je možné v okolí domu úplně bez problémů. Byt se nachází v přízemí rodinného domu a má 45 metrů čtverečních. Dispozičně se jedná o 2+KK, to znamená ložnice a obývací pokoj s vybaveným kuchyňským koutem. Dostatek úložného prostoru zajišťuje vstupní hala a samozřejmostí je také koupelna se sprchovým koutem, umyvadlem a toaletou. Víte, co se mi na bytě líbí nejvíc? Vše je zcela nové, na ničem se nešetřilo a byt čeká na svého úplně prvního nájemníka. Tak co, líbí se vám byt? Pokud ano, tak mi zavolejte a přijďte se podívat osobně. Rád vás tady uvidím. Díky a mějte se hezky.